No. No tak, protože jste mi dali lajky, tak tady máte slíbený video. Mám tu připravený 4 pasy, takže to budu tak střídat. Jenom počkejte, já si dám vlasy do sudíku, abych se neumazala od vaší zubní pasty. Že nejsou naše. Tak. Začínám. Takže já začnu třeba tou, kterou si dám na čelo. Jenom. Ježiši. Taky na ty tam nedali tolik. A jak dlouho vlastně? Na ty. Co? Jak dlouho to má být? Si napadlo mi celý klid. Jenom celou. Tak, no stánek ještě mi chybí. Tak. Jenom počkejte, já si dovedu toho kapesník. Co dneska? Jsem to. No, já neznám kapesník, ale vzala jsem toaletní papír. Jsi blbá. Ale to je jedno. No, tak někdo neodhadne, kolik ty pasty má na tu ruku dát. Takže utřu tu a dám si tam, jestli znáte, perličku. Takže já budu taková barevná. Takže teď si tuto padlám na tvář. No. Bych byla taková barevná, abych ta růžová vynikala, víte? Tak ještě takhle. Ty. Tam je málo. Že tam No teď. druhou. Na druhou. Ano, bráška říká správně. Máš to. Post to. Tak. Utřít ručičku. Tak. Fuj. No to už to bylo 3 minuty. A 10. Jsem krásně barevná, co? Tak. Teď tady mám nějakou Dentalux, to je pro děti. A to je oranžová, takže to si dám na bradu. Málo jsem říkal. No, tam už nedáte ani vidět. Je dobrá? Co to bylo? Ale až na to sejmuji. Hihi. Tak. Tady jsem ještě. Se blbá paní. Už jsou to skoro 4 minuty. Jak se by mohla točit, no. Aby se vám to nedalo do nosu. Oj. Ještě jedna, ty si bývá. No, a to si Láško. někam napadlo. A to je zůní, ježiši. No, voní celkem dobře, ale pálí. Takže to je asi fakt vezmu lajko, protože to je fakt pálí.